z knihy Istvána Erkenyho Minutové grotesky. Kdo dneska první? Prožitek a umění. Malíř Viktor T. byl vestřelen do kosmu. Nebyl prvním cestujícím, byl však prvním umělcem, který byl do vesmíru vyslán. Pobyl si tam 6 dní. V půli cesty se ho zeptali, co by viděl raději. Chcete se podívat na prstence kolem Saturnu nebo snad na skvěry na Slunci? Je mi to celkem jedno. Tak vám radši ukážu ty skvěry na Slunci. Ty by vás jako malíře mohli zajímat více. No, to asi ano. Po návratu zletěl mlčel. A se znuděným výrazem seděl mezi novináři v restauraci kosmického letiště. Na jejich otázky neodpovídal. Celou dobu hleděl na pomeranč, který si loupal jeden reportér. Za několik měsíců se však v jeho malířském vidění objevila významná změna. Na jeho slavných zátiších s olivami byl objeven pomeranč. Stáří pak už maloval i citrony. Nakonec i sletečí vejce, ale pomeranče nechyběly na žádném jeho plátně. Tehdy se z něho stal velký malíř. Usadili se u apoštolů. Znamenitý fyzik toužil po sklence vermutu. Siláky měl chuť na pivo. Potom se ale vše vyvíjelo jinak. Znamenitý fyzik zůstal u svého vermutu. Protože věda se neslučuje s vrtošivými nápady a nepodloženými improvizacemi. Avšak Siláky ten nenasyta. Jakmile spatřil jídlo, nevěděl, kdy přestat. Pane vrchní, zahledl jsem tu, jak se tu nese ořechový dort. Také bych si jeden dal. Ano, pane, hned to bude. Chcete větší nebo menší kus? Dám si dva větší, anebo víte co, radši tři. Prosím. A ještě pivo, prosím. Počkejte, prosím. Nemáte náhodou marinovaného kapra? Tak přinesu mi, prosím, smažák. Prosím, pane. Už jsem vlastně sytý. Dám si ještě masovou polévku, porci čočky a to vše. Ještě na mě doma čeká teplá večeře. Zaplatíme, přítel. Máte nějak hodiny. Jakmile se opozdím o 5 minut. Z nervózních. Dobrá. Prosím. Siláky nadiktoval vrchnímu, co snědl a vypil. Pamatoval si každé sousto. Nejen za dnešní den, ale za posledních 5 let. Číšník sečetl položky a předložil účet. 11.20. Nechci vás zarazit, ale myslím, že je to jenom 11.10. Promiňte. Omlouvám se, ale opravdu je to 11.20. Znamenitý fyzik se ovšem na účet ani nepodíval. Co on s papírkem a tuškou? Mozkem mu vířily sluneční soustavy, mléčné dráhy a kosmy. Dle mého mínění je váš součet, milý pane vrchní, chybný. Správná konečná částka je 11.10. Já jsem Albert Einstein. Bože, jak to, že jsem na to nepřišel sám? Taková světoznámá charakteristická tvář! Vrchní sčítal znovu a znovu. Vzal si větší papír. Psal krasopisně pod sebe. Celý se spotil. Zlomeným krokem odešel od zadní části restaurace a přivolal dalšího číšníka. Pana Frélicha, majitele pivnice. Každý si vzal arch papíru a sčítal zvlášť. Pak si sklonili k sobě a ustaraně si šeptali, až přistoupili ke stolu. Velevážený pane profesore,
ani se neodvažují vyslovit, co mi leží na srdci. Dle našich slabých schopností činí konečná položka účtu 11.20. Nepovažujte to za malichernost. My bychom byli nejšťastnější, kdybychom takovou světovou veličinu mohli pohostit bez placení. Náš vrchní pracuje v oboru již 30 let a mimochodem je otec tří dětí. On z těchto 10 filérů dělá prestižní otázku. Milí přátelé, sedím jako kdysi Galilej před církevním soudem. Co mám ale dělat? Věda nezná prestižní otázky. A já, i když děti nemám, bych se za omyl styděl stejně jako velevážený pan vrchní. Neboli tuto spornou otázku musíme vyřešit. Personál naší pivnice je téhož názoru. Snad je potíž v tom, že jsme všichni přetížený čísly. A tento úkol je pro nás malý. Nemáte tu náhodou poblíž člověka, který neabsolvoval univerzitu, nematuroval a jen tak umí sčítat? Takové drobné spory mohou vyřešit jen trpaslíci. Tak to máme štěstí. Takového tu máme. Hluchoněmého Ferino. Zavolali ho, posadili a předložili mu sloupec čísel od vermutu až po čočku na kyselo. Hluchoněmý Ferry funěl, sténal, vzdychal, potil se. Trvalo 20 minut, než to sečetl. Výsledek odevzal panu Frélichovi. Pánové, Albert Einstein se zmýlil. S Bohem. Co si o to myslíš, přítel? Musím jít k večeři, ale myslím si, že... Tohle se tu už prostě nepomůže. Nezlobte se, prosím. Dneska vám nemůžu přečítat jídelní lístek. Račte se rozhlédnout, máme špičku. Nevím, kde mi hlava stojí. Když už sedíte u jednoho stolu, mohu vás poprosit, mladý pane, když vám donesu řízek, přečtěte tady paní jídelní lístek. Kromě polévek, ty ji nezajímají. Ale prosím, ryby mají smaženého kapra. Kapra na rožni s bramborovým salátem. Abych pravdu řekla, na ryby se nepotrpím. Jenže tady nekupují rybniční ryby, ale říční. Ostatně kdo si chválí zdejší kuchyni? Já je nesnáším, že mají psaný lístek rukou. Takže ryby už nemám číst dál? To jste mi dobře nerozuměl. Já proti rybám nic nenamítám, ale proti jídelnímu lístku psaného rukou, protože se mi špatně čte, zvlášť když zde. Oni používají jakýsi špatný karbon, takže písmo je rozmazané. Mají dva druhy rybí polévky, bez kostí a s kostmi. Mám vám nějakou objednat? Co vás to napadá? A proč křičíte? Já totiž hrozně nemám ráda, když se křičí. Myslel jsem, že třeba dobře neslyšíte. Tak vám přečtu masa. Roštěná na pepři, krokety s raným hráškem. Sluch mám v pořádku a vidím také docela dobře. Jen s jídelním lístkem psaným rukou si nevím rady. Jenže penze mi na pěkné oblečení moc nezbývá. A přitom v lepších restauracích, kde píšou jídelní lístek na stroji, si člověka v takových ošuntělých šatech ani nevšimnou. Hovězí na divoko. Mám vám říkat i ceny? 12 korun a 20 ceny mě nezajímají. A přitom půlku penze jsem musela na 5 měsíců dát do zastavárny, když jsem se tak uhodila do kolene o šuplích, že mi zanítily 3 chrupavky a ta ženská, co mi půjčila, mě teď žaluje. Ještě je tu mnohý jídel, ale takhle to nikdy nedočteme. Podívejte se, jestli tam jsou medailonky, protože ty už neměly na lístku celé týdny. Ale ne jenom tady, dokonce v celém obvodu. Ale teď je mají. Medailonky s bramborovou kaší. Mám vám je objednat? Kde pak objednat?
Ostatně bych chtěla, abyste se špatně vykládal, co jsem vám předtím povídala o těch lepších restauracích. Já po nich netoužím, ani za mák, protože v těchto prostých jídelnách se vaří s mnohem větší fantazí. Tady mívají i například svíčkovou na houbách. Teď mají taky. Mám vám ji nechat přinést? Ach, jde pak. Naštěstí jsem kápla na dobrou advokátní poradnu, kde mi vysvětlili, že ani důchod, ani renta nemohou být soudně zastavené. Tak mám to číst dál nebo ne? Plíčky s knedlíkem, mozeček, špenát s volským okem. To bych ráda věděla, proč všude uvádějí špenát s volským okem mezi masitými jídly. Ale vidím, že už ztrácíte trpělivost. Ještě mi přečtěte moučníky, sýry mě nezajímají. Jablkový koláč, žemlovka, měl také křehký zámin, ale ten už je již škrtnutý. Děkuji vám za laskavost. Dneska se na mládež nadává, že je lhostejná a necitlivá. Ale já jen vidím, že všichni jsou jen netrpěliví. Vy taky, mladí muži. Četli jste to velmi hezky, ale stejně bylo cítit, že vy spěcháte. Ještě jednou děkuji. A nashledanou. Vy už jdete? Poslyšte, pane. Paní odešla. A přitom jsem jí přečetl celý jídelní lístek. Sýry taky? Sýry ne. Vždycky říkám, že mají číst nejenom polévky, ale i sýry. Ale ona pokaždé přijde ve špičce, když zrovna nevím, kde mi hlava stojí. Prosím, tady je ten řízek. Budapešť. Na Kalvínově náměstí narazil autobus do stromu. V celém městě se rázem zastavily všechny tramvaje. Stálo všechno. I vláček ve výkladní skříně s hračkami. Nastalo ticho. Později něco zachrastilo, ale to jen vítr poháněl list novin. Pak jej přerazil ke zdi a nastalo ticho ještě větší. Za 8 minut po výbuchu atomové bomby byla přerušena dodávka elektrického proudu. Hned poté dohrála odozval se poslední gramofonová deska. Za hodinu začala hrašit ve vodovodním potrubí. Pak už voda netekla. I listí se schop bylo jak z plechu. Semafor signalizoval volno, ale poslední vídeňský rychlík už do nádraží nevěl. Voda v kotli jeho lokomotivy do rána vystydla. Za měsíc zaplavil parky plevel, na pískovištích dětských hřišť rostl ovísek. To už i na policích lokálů vyschly nápoje na pozbuzení chuti k jídlu. Potraviny, kožené zboží a knihy v knihovnách sežrali myši. Myš je velice plodné zvíře, vrhá mladé i pětkrát do roka. Zanedlouho zaplavily ulice jako sametová volnitá dlažba. Zmocnili se bytů v bytech postelí v divadlech křesel. Pronikly až do opery, kde naposledy dávali Traviátu. Brnknutí poslední struny, kterou překousli na posledních houslích, bylo budapeštským rozloučením. Ale hned potom, na druhý den, se právě naproti opeře, na sutěnách zříceného domu, objevila cedulka. Hubím myši donesenou slaninou. Doktorka Varsányová.